Rudy Brabor, a zajímá Pemrody. Thank you.
účastníka do Milandu, pana Petváře, který nám se vezděl strašně, tak tři roky to nebylo dneska se tady ukázal. A to je ten plán, co jsem tak říkal, že natáčel a řekl mi se, že kamarád je hlučte mu zelené. Teď se jde do mě, ale to je umílen. Tak je znám, ale kamera je to sám takže to se vyrozumí. Tomáš, to máš celou dobu. Mně se kamera nechce. Jo, to je správně, máš něco takového na půdě, Jirko?